Tak, dceruško, a půjdeš k babušce. Ano, tatínku, donesu jí cukroví a víno, protože je nemocná. Tak, přihodná holčička. Tak já jdu, tatínku. Ahoj. A s nikým se po cestě nebav. Ano. Ahoj, Karkulko. Ahoj, princi, jeďte. Tak, máš v košíčku jídlo pro babičku. A dáš mi? Nedám. Tak ti sežeru. Už sežeru! Žiješ, Karkulko? Ano, může. Nemám košíček. Mám tě tak strašně ráda. Já si sednu a odvezeš mě k babičce. Tak pomalu, jeď rychle! Takového manžela, jak ty nechci! Tak spolupracuj! Pojďte dál. Babičko! A dědečku! Tak dlouho jsme tě neviděli. To je babičko, na co 3 oříšky? Rozlouskni a uvidíš. Tak jo. Babičko, co to je? To je pro tebe. Promiň. To je z toho oříšku. Ty jsou krásné. To jsou svatební. Ano. Ten oříšek ti totiž splnil tvé přání. A co bude v těch dalších? Ty jsou na zimu, až budeš mít hlad. Babičko, já jsem vám něco donesl. Počkej. To jsi hodná. Tady, to jsme dělali spolu s vlkem. Vemte si. Je nádherné. Děkujeme. To je náš svatební dort. Tak krásný. Ano, je sírový. To jsem si vždycky přál, ochutnat sírový dort. Já taky. Hlavně, že se ti to vyplnilo. Ano. Tak buď šťastná. Ano. A když se s panem Vlkem dobře, ať vám to vydrží. Ano, tak my jdeme. Vlku, my jsme si jich zapomněli zeptat, jestli by nás oddali. Tak jdeme. Babičko a dědečku, prosím vás, mohli byste nás oddat? Ano, takže dědečku. A bereš si ho alespoň z té největší lásky. Z jaké lásky? Pro peníze si ho beru. Pak je vše v naprostém pořádku. Budeš učiněno. Tak já si jdu oblíknout ty šaty. A dávej na ně pozor. Ty máš ale ty šaty vážně krásné, nechceš se nám zatočit. A máš tam cedulku. Ale to je účel, aby každý viděl, že nejsou ze sekáče a jak byly drahé. Aha. Takže vy byste chtěli oddat. Ano. Takže Vlku, takže ty budeš milovat naši vnučku Karkulku v dobrém i špatném a nikdy ji neopustíš? Ano. A ty, Karkulko, naše vnučko, budeš milovat Vlka jen falešně a opustíš ho jen v té nejhorší situaci? To víš, že můj dědečku. Pak je vše v naprostém pořádku. Políbte se. A
Ano, abych to zapomněl.